Dobrý večer, vážení přátelé, nebo podvečer už musím říkat, protože máme venku krásné počasí. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je opět po nějakém čase pan docent Martin Konvička a já ho tímto u nás na vlnách Svobodného rádia vítám. Pane docente, dobrý večer. Dobrý večer všem posluchačům. Tak já si myslím, že asi se nebudeme bavit, vy jste biolog, lékař, ale biolog, nebudeme bavit o ničem jiném než o tom koronaviru a mě by strašně zajímal, protože bylo řečeno už mnohé, ale mě by moc a moc zajímal váš názor na dvě otázky na úvod a to, co říkáte na to před jako zamýšlené jako jednu z možností od pana Primuly promořování obyvatelstva tím, to je strašné slovo, promořování tím virem. A co říkáte na to, že otočil o 180 stupňů svou rétoriku? Takže, čekal jsem samozřejmě tuto otázku. Dalo se to čekat, ano. My už se o té subcelulární bestii, si o ní vlastně už povídáme po třetí, že jo? Ano. Poprvé to bylo, když jenom tak hrozilo, že by to mohlo přeskočit do Evropy. Po druhé to bylo, nemýlím-li se, když to neštěstí začínalo tady v Evropě. Ano, začínalo. Když byly, řekněme, stovky mrtvých v Itálii, jestli já už samozřejmě teď jde ten čas takovým zvláštním způsobem, na jedné straně velmi rychlým, na jedné straně zpomaleným, takže se to trošku motá a slívá. A dneska jsme v situaci, která je velice zvláštní, protože to, co se v České republice podařilo za poslední měsíc, to, co se podařilo, řekněme, do včerejška, do dneška, byl neuvěřitelný epidemiologický úspěch, abych tak řekl. A taky neuvěřitelný úspěch a trošku štěstí a zásluha celého tohohle národa. Rád bych to probral potom postupněji, ale nám se v zásadě podařilo, nám všem, teď myslím, a to od zdravotníků přes energetiky, policajty, až po ty lidi, kteří prostě dělali nakonec to, co jde Čechům úplně nejlíp, zalezli domů, do ničeho se nepletli, dávali si pozor. Jo? A nám všem se podařilo něco, co se podařilo snad jenom v pár zemičkách na světě a zemích, a sice srazit tu infekčnost, ten faktor RO, někam k 1,02 nebo prostě k nějakému takovému počtu nebo takovému nějakému číslu, kdy už se ta věc skoro nešíří. Respektive zůstává tak nějak stejně. Podařilo se nám zastavit nebo zvrátit exponenciální vývoj. Jo? Hmm. Když se podíváte na mapy, nebo pardon, na grafy ze světa a ty celkové grafy, tak to strmě stoupá k nebi, že jo? Ten počet nakažených, ano, a ano, taky počet mrtvých. A jenom v Česku to, řekněme, stagnovalo a začala ta křivka se splošťovala. A to byl prostě obrovský úspěch. A najednou, a to správně říkáte, se někdy začátkem právě uplynulého týdne, nebo téměř uplynulého týdne, začaly ozývat řeči, že vlastně už máme vyhráno a že teď je třeba citlivě promořit populaci, tohle sto, onen sto. A já se chytám za hlavu samozřejmě, protože to je, a to určitě posluchači znají z každodenního života, nejhorší chyba, kterou můžete udělat je, když si prostě myslíte, že máte vyhráno a vy ještě vyhráno nemáte, že jo? A jsou to hrozně známé věci. Například je taková známá věc, že nejvíce autohavárií na dovolených při dálkových jízdách, když lidi prostě jedou někam daleko, se neděje někde v dalekých krajích, ale děje se zhruba hodinu před návratem domů. Jo, ta poslední hodina cesty, daleké, řídíte 14-15 hodin, že jo, prolíváte se kávou, děláte si přestávky, jste opatrný, že jo, a potom tu poslední hodinu si řeknete, to už zvládnu a Bůh je po vás, že jo. Ano. Úplně stejně tak se ví z pracovního prostředí, že nejvíce tragických pracovních úrazů se stane půl hodiny před koncem pracovní doby, jo. Prostě už jsme skoro doma, že jo, tak přestaneme si dávat pozor, porušíme nějaký předpis, něco odflákneme a Bůh ho, spadne nám na hlavu prostě traverza nebo most nebo něco takového. A obávám se, že to, co se děje, je velmi, velmi podobná situace. A teď se objevilo několik textů a výzev. Jedna, kterou psal na internet, člověk, jehož pravé jméno neznám, ale říká si Bill Costilom Adams,
A ten nazval svůj text Hlavně si to neposerme. Hmm. A tam varoval přesně před tady tím, před takovým tím efektem, už je to prostě za námi. A opravdu mám velké obavy, co se teď děje. A samozřejmě jsem se hned informoval přes své ptáčky cvrlíkavé, co se děje v republice. A pane redaktore, vážení posluchači, je to naprostá tragédie. Protože lidi poté, když začali jaksi naši vládcové vykládat, že už je to vlastně dobrý a že je třeba trošku promořit a tak dál, tak lidi vylezli ven, naplnili hobby markety, naplnili kvelby, nakupují na dlouhý víkend, chcou někam jet, chcou se nějak bavit, chcou grilovat, kýho čerta, začali se navštěvovat, začali se objevovat větší skupinky. Další věc, to povolení sportovat bez roušek. V zásadě nejsem proti, jo? Ale ono je sportovat a sportovat a najednou prostě máme co Čech to sportovec, jo? Většina z nich s cigárkem v ústech nebo prostě tak na špacíru, což je samozřejmě naprosté šílenství a já jsem tady z té situace, pane redaktore, zklamán. Já jsem si myslel, že jsme jako národ ukázněnější, když jsme to zvládli dosud, těch 14 dnů nebo necelé 3 týdny karantény, takže to ještě prostě nějaký ten týden zvládneme. A že i potom, když nám řeknou uvolňujte, takže budou lidi dávat majzla a uvolňovat, abych tak řekl, racionálně. To znamená, fajn, půjdu navštívit kolegu, s kterým jsem se dlouho neviděl, ale budu si s ním povídat na zahradě nebo na balkóně, nebo prostě, já nevím, půjdeme spolu před dům si popovídat a ne, že se začneme navštěvovat mejdany, rodiny, slívat a podobně. A je, máme opravdu to, co se teď děje, může naprosto zvrátit tu situaci. K situaci, kde jsme byli někdy před 14 dny, když prostě přibývalo případů a nakažených a mrtvých. A nejen to, může to nastartovat nový exponenciální vývoj. A tady bych, milí posluchači, vám připomněl ty grafy, jestli jste je viděli, jestli kdo to sledoval, řekněme, dlouhodobě, 2-3 týdny poslední. Tak ono, zhruba před měsícem byla situace taková, že v Číně nebo v Ázii se nárůst zastavil. A tam už měli tu plochou křivku, takovou tu rovnoběžnou s osou X. Že jo. Pak to vlítlo do Evropy, udělalo takový hrb a od té doby to letí jenom nahoru. A my teď při té nekázní, které jsme se dopustili, bohužel na nabádání vlády, bohužel, tak to vypadá, že se vydáme směrem k Itálii. Ale ještě není pozdě. Takže prosím vás, kdo jste plánovali zítra vymést hobby markety, obchody a co já vím, tak to nedělejte. Nenechte se manipulovat v podstatě tady vládou a nějakými nezodpovědnými novináři, protože tohle je zahrávání s lidskými životy. A přidám k tomu ještě něco, ty Velikonoce. Kdyby ti hazardéři uvolnili, řekněme, ta pravidla v úterý, to znamená den po Velikonoci, a ještě ty Velikonoce vydrželi ty lidi držet doma trošku a trošku je třeba i postrašit, tak ty 4 dny může být ten zásadní rozdíl, protože co je smyslem karantény? Aby jsme prostě vychytávali z populace lidi, kteří tu potvoru v sobě mají a aby oni se co nejméně stýkali s dalšími lidmi, že jo? A teď, že jsme vlastně to uvolnili, nebo že to uvolnili na začátku velkých a dlouhých svátků, navíc za hezkého počasí, byl bych velmi nerad, abychom na Velikonoce vzpomínali jednou hůř než na italskou lyžovačku. Už kvůli té symbolice, že jo, křesťanský svátek, svátek jara a podobně. A pokud se tohle stane, tak ano, vina jaksi půjde na hlavy různých primulů, to určitě, ale ne zcela, protože přece jenom nás nikdo nenutí chovat se nezodpovědně a riskovat a hazardovat. Vina tedy půjde na všechny, kteří riskovali a hazardovali. Takže prosím vás, milí posluchači, zůstaňte ještě doma. A to, že tady jsou nezodpovědní puberťáčky nebo prostě adolescentní hazardéři, kteří si myslí, že se kolem nich točí svět, bla, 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 no tak ať, dobře, mladá generace, tak ať si teda nechají ty dýchací přístroje do toho hrdla dát a ať se teda 3 týdny dusí, třeba to i přežijou, ať přijdou o kapacitu plic a srdeční sval a možnost být budoucí děti a tak dál. Ale já myslím, že občané svobodné, teda pardon, posluchači tohle rádia to nemají zapotřebí. Takže to je asi vše, co jsem k tomu chtěl říct. Pardon, že jsem se takhle rozohnil, ale opravdu zůstaňme doma. Je to naprosto v pořádku, že jste se rozhodnil, protože kvůli tomu já jsem si vás sem pozval, aby se rozhodnil. Faktem je, a můžu to potvrdit z vlastní zkušenosti, že jakmile se tento týden
už během tohoto týdne začalo hovořit o rozvolňování, tak sem my chodíme nakupovat jednou za 10 dní velký nákup. A byli jsme dneska. A zatímco před těmi 10 dny opravdu ti lidé v té frontě u té kasy drželi ten distanc, tak dneska se mi stalo, že byl za mnou člověk, který mi funěl i přes roušku na krk ze zadu. Na upozornění, aby šel dozadu, trošičku, že nechci, aby na mě dýchal, slušnou formou, mi odpověděl, já tam nechám mezeru a někdo mi tam vleze. A no, já říkám, tenhle národ předvedl úžasnou, ale opravdu úžasný výkon kázně, vynalézavosti, adaptability, všech těchhle z těch věcí. A teď si to poděláváme a já se na to dívám opravdu velmi, velmi nerad a velmi smutně a jsem teda rád, že mám možnost tady aspoň v úzký okruh posluchačů oslovit, abychom tomu nesedli na špek, abychom tomu pro Boha nesedli na lep. A vy jste původně vlastně tady říkal, nebo jste se mě ptal na to otočení primuly, že? Ano, ano, ano. Tak vraťme se k té, řekněme, politice. Musíme si především přiznat, že nikdo moc nevíme, že, nebo aspoň já moc nevím, že všichni tady trošku vaříme z křišťálové koule. Ale vypadá to, že opravdu buď na premiéra, nebo na vrchního epidemiologa, nebo kdo ví, na koho si tady někdo zaklek, jak se říká. A důvody si dost dobře nedovedu sám představit, ale nebo dovedu, ale samozřejmě je neznám, ale představme si, jak jsou tady vlastně rozloženy ty síly, že jo, takové ty. Určitě nespornou silou budou velké korporace, obchodní společnosti, banky, hypoteční banky a podobně, kterým ta současná situace nevyhovuje, že jo, z mnoha důvodů, protože se netočí kola ekonomiky, že jo. Tak to je jedna cesta, kudy si mohli na ty naše vyvolené takzvaně zakleknout, že jo. A druhá cesta, bohužel, je ten Brusel. Jo? Hmm. Já sice úplně dost dobře nechápu, proč by, nebo chápu, ale jsou to vysvětlení téměř hraničící jaksi s šílenstvím. Jo? Uvědomme si, co se děje v západní Evropě, nebo v těch mocných zemích Evropy teď. Jich ten je prostě v tragédii, kromě Řecka, že jo. Řecko je na tom podobně jako my mimochodem. Mm-hmm. Ale ten jihozápad, řekněme, je v naprostém průšvihu, že to víme. Tam se umírá prostě první liga. Následovala je velmi rychle Francie, následovala je velmi rychle Anglie, byť se k tomu dostali jinak. Belgie, Nizozemí, o tom vůbec nemá cenu tady mluvit, to budou země mrtvých. To si prostě nás pěkně uvědomme. Ale je tady Německo, které to dlouho jakýmsi způsobem drželo pod stovkou mrtvých, jako my, nebo kolem stovky mrtvých, ale včera už měli přes 300 mrtvých a nakažených samozřejmě mají spoustu a ty 300 mrtvých to opravdu odpovídá takové té Itálii před 14 dny, možná před 3 týdny. A teď už to jde rychle, jo? Představme si, že jestliže měli předevčírem 150, dneska, včera 300, no tak kolik budou mít dneska, si teď můžeme tipnout, velice záhy to zjistíme. Můj tip, otevřený ty stránky, nemám, můj tip dneska je něco kolem 500. Jo? Ano, já jsem četl kolem 500, ano, máte pravdu, kolem 500. A vítali jsme na 1000. Jo? Prosím? Já mám vážné obavy, ale klidně mi vynadejte do paranoiků, že jim ten dobrý výkon té středovýchodní Evropy, té V4 okolí vadil, jo? Protože tady najednou bylo vidět, že to jde. Jo? Uvědomme si, že psychopati, kteří vládnou v Bruselu, těm na nějakém lidském životě vůbec nezáleží. Jo? Navíc, že jo, znáte ty keci, umřou jenom staří a nemocní, blablabla. No, no. Ale na čem jim asi mohlo záležet je, že v současné době ta vyspělá západní Evropa vypadá, působí, a nejen působí, ona je, jako, řekněme, v podstatě zamořená špína. Protože to nic jiného není, než jaksi země, které nejsou schopny si uhlídat epidemiologickou situaci. Řekněme si to takhle, pane redaktore, jak bychom se dívali a co bychom si mysleli, kdyby ta situace nebyla v Německu a ve Francii, ale třeba v Libérii, Gambii, Ghaně, Gabonu a tam v těch zemích. Jo, co bychom si mysleli? Asi bychom si mysleli, že to jsou prostě nějací zamoření špinavci, kteří si neumí uhlídat hygienu a epidemiologii. Že jo? To bychom si asi mysleli. A teď to jsme my.
Teď je to ta západní Evropa, ty naše vzory. To jsou ty země, které si neumí prostě uhlídat kázeň, hygienou, základní epidemiologii. A nejen, že si to neumí uhlídat, ale ti západoevropští blbci to roznesli do zbytku světa. To si uvědomme. Jo, protože ta trasa šla Čína, jihovýchodní Asie, západní Evropa a pak zbytek světa. Jo? Takže Jižní Amerika, Tichomoří a tak dále, a tak dále. Jo? To znamená, že do toho zbytku světa jsme to roznesli my. No a najednou je tady příklad, nebo byl tady příklad několika zemiček, které to zvládali. A já mám vážné obavy, že tohle jim vadilo. A netuším, co na ty naše pajtaše vytáhli, ale mám vážné obavy, že jde o tohle. Já právě si to myslím taky, protože například ještě před 14 dny se smáli Němci těm lidem, kteří nosili roušku a rukavice a brýle. Ještě před 14 dny, zítra tady budu mít Zdenka Chytru, tak se ho zeptám, jestli si už změnili názor, protože tam v podstatě to nebylo. Ale zeptám se vás jinak, pane docente. Já mám takový dojem, protože jsem zaslechl takové zprávy, informace z Německa, že v těch no-go zónách se netestuje, protože tam oni nikoho nepustí. Je to tak a je to velmi zásadní a zajímavá informace, která tak nějak nám unikala, nebo oni dokonce šli i opačné fámy. Určitě si pamatujete, že na Černochy to nejde, se říkal. O, jo. Ano, ano. Já jsem těm fámám samozřejmě nikdy nevěřil z mnoha důvodů. Ten důvod je jednoduchý pro posluchače, vymyslet prostě nějaký biologický agens, který by byl rasově citlivý, je strašně, strašně těžké. Jo? Už protože on neexistuje nějaký jednoznačný jediný marker, který by odlišoval prostě, já nevím, Afričana od Belgičana. Jo? Kdyby taková věc existovala, kdyby prostě šlo Černocha poznat geneticky tak snadno, jak ho poznáme opticky, tak by to šlo, ale to geneticky je mnohem těžší, než si vůbec nedovedem, než má smysl tady rozvádět. Jo? Prostě není to tak jednoduché. Proto jsem těm věcem moc nevěřil a zdálo se mi to teda podivné. A navíc jsem věděl, a o tom jsme tady posledně mluvili, o naprosto úžasném chování takových těch vyloženě rovníkových afrických států. Nevím, mluvili jsme o tom? Ano, mluvili jsme o tom, že to tam zavřeli, ano. No, kteří se prostě zavřeli někdy možná ještě týden před náma, v podstatě, když to řádilo v Číně a začali si dávat obrovský pozor. Jo? A protože jsou to, prosím vás, pěkně země, právě proto, že nemají žádné špičkové zdravotnictví a nejsou příliš bohaté a nejsou příliš politicky stabilní, tak právě proto dobře vědí, že si takovou věc nemůžou lesnout. Jo? Prostě nefrajeřili a chovali se ukázněně. I ty vlády takových nějakých podivných diktátorů, které bychom jinak nevelebili, jo? Ale prostě jsou to na rozdíl od arrogantních západoevropanů, mají tolik rozumu, že poznají průser a umí se podle toho zachovat, takhle to řeknu. Jo? No, ale když se teda vynechám tu Afriku, tak jsem si říkal, co ty geta, co ty no-go zóny a teď už ty informace jak si probublávají a opravdu naštěstí probublávají nejdříve z Ameriky, která přece jenom tam ta svoboda slova a podobně pořád ještě existuje na lepší úrovni třeba ve Švédsku, že jo? A z té Ameriky jednoznačně víme, že mezi obyvateli těch menšinových get je více mrtvých, ano, taky ano. Je mezi nimi více případů a taky tam ta epidemie řádí hůř. Jo? Ale pro boha posluchači to zase neznamená, že je běloch vůči tomu nějak odolnej. Není. Jo? Tahle svině si prostě nevybírá. Jo? Takhle to řeknu. A ono to ledacos vysvětluje o bizarním chování Švédska třeba, které se tvářilo, že se jich to vůbec netýká, a v podstatě i o bizarním chování Německa. Jedna věc je teda, že v Německu se testuje opravdu první liga. Ano, tam se testuje nejvíc. Na tomhle neštří. Naopak ve Švédsku tam to opravdu vypadá, že se rozhodli ty lidi obětovat. Ale pozor, nejenom ty černé, nebo prostě všechny, protože ve Švédsku se testují jenom jasné případy, jo, jasné příznaky a to je v podstatě zbytečné. Jo. Je to samozřejmě taky je to třeba udělat, když to tak řeknu, ale když budete mít pacienta bez nohy, tak nemusíte měřit, jestli tu nohu má nebo nemá, že jo, oko vidí. Takže to Švédsko, to samé Belgie, to samé Nizozemí, naprostá arogance, naprostý nezájem, jo, v podstatě o ty lidi.
No a co to teď vyvolá, to si snad ani nepřejeme vidět, nebo vědět, nebo předvídat, protože na jedné straně budou hecovat nejspíš jejich imámové a předáci proti většinové populaci. Další věc je, že ona je to populace mladá v těch getech, jo? Takže nějací mrtví tam budou, ale více jich si to prostoná, jo? A pak jestli z nich budou invalidé, nebo naštvaní invalidé, nebo sebevražední invalidé, to radši nechci vědět. A v neposlední řadě uvědomme si, a je asi vhodná chvíle to teď říct, že 23. dubna začíná Mohamedánům Ramadán, což pro ně znamená celonoční společné vysedávání v mešitách, kde se prostě nahrne celá ta komunita, po dlouhou dobu poměrně, já mám pocit, že několik týdnů. A nesleduju teď, že by se nějak, že by ho rušili, odkládali, měnili pravidla a podobně. Tady je zajímavé, že mnohem zodpovědněji se zachovala Saúdská Arábie, která, pokud mám správné informace, tak se rozhodla zrušit háč, takovou tu velkou pouť, která je právě po Ramadánu, jo, když se tam sjedou do té Mekky. Ano, ale to bude nejspíš situace taková, že jak si saudské elity ten rozum mít budou, ale jestli to budou mít fanatičtí kazatelé někde ve Štokholmu nebo v Göteborgu, to opravdu nevíme. Takže je vysoce možné, že ta už pochrchlávající, naštvaná, vyhecovaná populace o tom Ramadánu začne něco vyvádět. A teď opravdu varuju před rabováním, regulérním terorismem, přepadáním, šířením té nemoci, záměrným šířením té nemoci, což už se, první zprávy jsou, že už se to třeba v Švédsku děje, takové to plivní si na starého Švéda, ano, viděli ano, jsme videa. Plivní si na starého. A, no jasně, takže tady je vlastně situace, že teď tam bude bouchat, nebo teď tam může vybuchnout ta časovaná bomba. Tak já se zeptám na jinou věc ještě. Ve Spojených státech je to tragédie. Já jsem se dočetl, že největší počet obětí jsou tam právě, oni tomu říkají Afroameričané a neameričané, to znamená Portorikánci, Hispánci. Ano. Tak těch je tam naprostá většina, to je jedna věc. Ale když tam vypukl ten koronavír, hodně to je v Kalifornii, hodně to je v New Yorku, ale je to tam, to je v New Yorku, to je to strašlivý, ale to je zajímavé a to bych chtěl slyšet vysvětlení. V Americe neseženete normálně toaletní papír, je vykoupen. A druhá věc. Američani moc dobře vědí, mají historickou paměť z Katrin, co tyhle ty přírodní nebo pandemické neštěstí a tragédie, co s lidmi udělají. A oni vykoupili zbraně a střelivo. Nikdy se nekupovalo tolik zbraní a střeliva, víc než potravin trvanlivých, nějakých těch rejží a tohleto, jako se to kupuje teď. To je přesně to, a to se ptám, není to přesně ono, co jste tady říkal, že může k tomuhle tomu dojít? No může, samozřejmě nemusí, ale může. Já vás tady můžu ubezpečit, že všichni lidi, které znám a kteří se nějakým způsobem připravili na tom konci února, tak taky doplnili zásoby střeliva, abych tak řekl. Jo, ti samozřejmě, kteří mají legální zbraně. Jenom u nás to není tak vidět, protože prostě je to těžké nebo těžší tu zbraň koupit, tak nebyly ty fronty před těma zbraňařstvíma. Jo? Prostě u nás je to těžší, než koupit hračku. Ale kdo mohl, ten se jaksi dozbrojil, abych tak řekl. Jo? Protože něco jiného je mít doma flintu a dva zásobníky a něco jiného je mít těch zásobníků 50. To se cítíte přece jenom jako trošku chráněnější, že jo? Ale v té Americe taky je zajímavé, to si všimněte, že neštěstí se, nebo největší tragédie, to je v těch liberálních městech na pobřežích. Jo? Na jedné straně New York a okolí, na druhé straně Kalifornie, že jo? A to jsou přesně ta místa, odkud jsme viděli ta videa, to je totální ignorance, kašleme na to, lidi sportují v parcích, jsou na plážích v Kalifornii, že jo. Není to takové neštěstí v tom, řekněme, Bible Beltu, v tom středu té Ameriky, tam odkud pochází většina, že jo, republikánských voličů. A tam je to i logické, protože přece jenom menší hustota zalidnění, ty městečka jsou menší, více lidí bydlí ve vlastním, ať už ve městě, v domečku nebo někde prostě na farmě.
větší vzdálenosti mezi lidma, jak si i přirozeně, jo, větší parkoviště, prostě víc prostoru a samozřejmě populace, řekněme, opatrnější. No. A, takže já to vidím tak, že momentálně máme neozbrojenou, liberální a hazardující populaci na pobřežích a dobře vybavenou, na vše připravenou konzervativní populaci ve vnitrozemí. Je to situace bizarní, ale dala se předvídat. Tam dokonce povolali armádu ve Spojených státech. Armádu povolali ledas, kde armádu povolali ve Francii a v té, nebo takhle, nikdo nevíme, jak je to v celé Francii, ale já mám dobré informace přímo z centra Paříže od jedné bývalé antiislamistky a ta říkala, že tam armáda oddělila čtvrtí. Jo, ono. Tam ono. Jednak je tam prakticky zákaz vycházení, můžete jenom do obchodu a zpátky, ale hlavně je zákaz chodit z jedné městské části do druhé. A to je strašně důležité, protože tam jsou ty městské arabáči, nebo prostě mahometáni, jsou tam v podstatě soustředění v některých městských částech. Ano, čtvrtí, vím, jo? Vím, ano. A vypadá to teda tak, že tam, kde v těch zónách, kam se policie armáda nedostane, no tak tam prostě nechodí, ale drží ty části městské jaksi zalígrované, aby se nemohlo dovnitř ani ven. A takhle jsme takhle dopadly prostě ty super liberální, multikulturní a nebezpečí ignorující země. A znovu vracím se na začátek, posluchači. Tohle můžeme mít taky, pokud to teď na ty Velikonoce poděláme. Jo, vyhráno ještě není. Takže a pak, aby jsme se nestačili divit. No. Přesně tak. Já jsem četl právě, když pan Primula prohlásil, že otočil názor a že nevím, kdo na něj tlačí. Sice jsem slyšel no, nějaké... No, je tam, pane redaktore, pořád ještě jedna možnost. Nezapomeňme na Andreje Babiše a jeho slavný AB marketing, že jo? Což neznamená marketing Andreje Babiše, ale marketing, že vypustím dva protichůdné nápady nebo názory nebo směry, které jsou v naprostém rozporu, počkám, za který se lidi postaví a tím směrem půjdu. Jo? Když prodáváte, co já vím, gramofonové desky, tak je to asi dobrý trik, jo? Prostě budem prodávat Gota nebo Beatles, uvidíme, jo? Ale v téhleté vysoké politice je to poněkud cynické chování. A takže není vyloučeno, teď se trošku vlastně za Babiše postavím, jo, i když nerad, ale s rezervou. Není vyloučeno, že to byl takový jakoby jeho pokus, co na to lidi. Jo. A že víceméně čekal, že lidi začnou mu za to promořování jakoby tomu Primulovi nadávat a on pak řekne jako ten zachránce, no, tak jsme to tak nemysleli. Jo? On získá body a bude všechno při starém. Ono to tak to ale dopadlo. Prosím? Přesně tak to bylo. No, ale ono to tak nedopadlo, protože nepočítal z neukázněnosti lidí. Jo? Že, protože to takové to otevřem hobby markety by mohla být dobrý tah, dobrý nápad, kdyby tam opravdu zašel, lidi jsou měsíc doma, jo, ta je fakt, že co si budeme povídat, za měsíc zjistíte, že vám nefunguje nějaký spotřebič, o kterém jste ani nevěděli před měsícem, že ho máte, za měsíc zjistíte, že vám někde ve stodole prostě máte střechu děravou, jo, nebo že plot by potřeboval natřít, to jo, věci, kterých si ani nevšimnete, ale tak co tam máte dělat doma, že jo, ten měsíc. Kdyby ti lidi to využili v tomhle smyslu, prostě, že něco fakt potřebuju a nejde to ani objednat, ani vyšmelit od souseda, tak tam prostě pro ty laťky nebo pro tu barvu na okapy zajdu, jo. Ale oni se tam nahrnuli ti lidi. Ano, ano. Což je naprosté šílenství. A já to i chápu, že měsíc prostě jste doma a už vás fakt ty ruce svrbí a potřeboval byste prostě něco kutit nebo tak. Ale jsou prostě větší ztráty. Jo? Kdyby se lidi dál chovali ukázněně, tak by to nebylo špatně. Ale zdá se, že to lidi nezvládají. No? A ono to je totiž, velmi prozuté. Ono totiž, pane docente, musíme uvědomit si jednu věc. Jak to říká moje žena. Agrotechnické lhůty kašlou na koronavirus. Pokud má člověk nějakou tu zahrádku a chce na tom něco pěstovat, aby si vypěstoval něco pro sebe sám, bez chemie a bez nějakých přísad, no tak holt musí do toho krámu i do toho hobby marketu si koupit nějakou tu
tu zeminu, na ty sazeničky, když se jasně, to pěstuje. To všechno, to je všechno v pořádku. Ale musí tam mít všichni ve čtvrtek, a jako den po uvolnění, a musí se tam tlačit a musí se tam chovat, jako by žádná epidemie nebyla. Ano. A to se přesně dělo. Jo? To se přesně dělo. A to je přesně ono, to je ta davová psychóza. Ale ještě chci říct jednu věc, jak jsme se zmiňovali o tom promořování. Předtím varoval, já nevím, jestli to byl virolog nebo epidemiolog s takovým příznačným jménem Hroboň, který tvrdil, aspoň jsem to četl někde na internetu, že pokud bychom teď to rozvolnili úplně, takže můžeme čekat mezi 30 až 100 tisíci mrtvými, co nevidět, jako v krátkém období. Že se to tak promoří, že těch 30 tisíc až 100 tisíc lidí, a nejenom těch přestálejch, ale i mladších, kteří jsou buď imunitně slabší, anebo chronicky nemocní. Samozřejmě, imunitou. Já znovu k tomu musím podotknout, že ty čísla odpovídají přibližně, ale nebo prostě byly by to desítky, vyšší desítky tisíc osob, a to s těmi chronicky nebo starými, to je prostě velká špinavá lež, jo. Samozřejmě, že těch hodně starých lidí umírá více než těch mladých, ale všichni jsme viděli ta čísla, jo. Máme tady v republice prostě nějakých 600 tisíc lidí s vysokým tlakem, 300 tisíc lidí s diabetem, a to nejsou staří lidi, jo. To jsou, co je nejohroženější skupina tady v tomhle tom, pane redaktore, je v podstatě střední věk. Střední jo? Věk, ano. 45 až 65. Ti lidi nemusí vůbec se cítit nemocní, mohou být naprosto funkční po všech stránkách, od hlavy až po, jak si víme co, že jo? Ano. Můžou to být mladí rodiče, co já vím, kolik chlapů se v tu dobu rozvádí a zakládá novou rodinu, že jo? Ale pst, jo? Nicméně, přece jenom už to tělo není 20leté, přece jenom už jako něco si odedřelo a podobně. A ti lidi, nebo v tom středním věku člověk neví, co všechno v sobě má, že jo? Proč by to věděl? Nechodí každý dvakrát za rok k doktorovi, jo? Ale co je důležité, že to je kohorta věková, na které ta společnost v podstatě stojí, jo? A teď nemyslím, rozhledněme se kolem sebe, jo? Primáři v nemocnicích, ředitelé škol, předáci dělnických part, vrchní sestra, ředitel, vedoucí pošty, vedoucí supermarketu, co já vím, kapitán lodí, přednosta stanice, vedoucí vědeckého týmu, zkušený řemeslník, takový ten machr, za kterým ti mladí chodí pro radu. Jo? To jsou prostě ty dámy a pánové v těch plus minus 50 letech, že jo? Kteří můžou sportovat, všechno jako jsou naprosto v pořádku, ale přece jenom už tam něco zahlodává, jo? Protože přece jenom už jsou za polovinou, když to takhle řeknu cynicky. Jo? A riskovat v podstatě, no a tihle ti lidi by neumírali hromadně, ti by asi hodně by jich přežilo, že ano, ale stali by se z nich invalidé. No, to 70 letej do truhly a 50 letej prostě hlučička, vozíček, co si budem povídat, jo. Tohle to prostě je obrovský risk a obrovský hazard vůbec o nějakém promořování tady mluvit. A představa, že by na místo těch, jak jsem jmenoval, těch primářů a ředitelů škol, nastoupili ti rozjívení 30letí. Možná to zatím je, možná to je vedlejší úmysl těch chřipečkářů a promořovačů. Ale je to úmysl naprosto šílený a vražedný. A mladším posluchačům ruku na srdce, když vám bylo 35, lajsli byste si dělat primáře v nemocnici nebo předáka na stavbě a podobně, jako nebyli jste radši, že to dělá ten 45letý a že si ještě počkáte? Já jsem rozhodně radši byl, že, jestli si rozumíme. Jasně, ano. Typický příklad je Švédsko. Švédsko je na tom teďka hrozně špatně, tam to raketově roste, protože Švédové dodnes nemají žádné opatření, tam se konají sportovní utkání, tam si lidi bez roušek setkávají, akorát zrušili v uzavřených místnostech nad 50 lidí, ale venku se to všechno normálně děje a podívejme se na složení jejich vlády, kdy je tam 35letá premiérka a ministrině tam jsou v rozmezí 29 až 33 let. No, jenže uvědomme si zase, že
oni, že když to chytí ten 30-letý, tak to neznamená, že život bude jako předtím. No právě, prostě oni si to neuvědomujou. Po 6 týdnech ho třeba vzkřísej, ale ztratí 10-15 let života. Jo? Takhle to je. Jo? No. Ale ještě, já bych ještě k té ekonomice promluvil velice stručně, protože jeden z důvodů, proč se to jakoby má tady všechno zastavit nebo tak, teda naopak promořit, má být záchrana ekonomiky. Že jo? A uvědomme si tady jednu jednoduchou věc. Hovoří o tom teď půlka lidí z alternativy a hovoří o tom naprosto vážně. Uvědomme si, jo, že se má zabránit kolapsu ekonomiky. Ano, ano, to je častý. Uvědomme si, že ten kolaps už nastal. A prosím vás pěkně, je úplně, ale úplně jedno, jaká budeme nebo nebudeme přijímat, teda takhle, ať opatření nebo neopatření, ten kolaps nezvrátíme. Jo? A já to hned vysvětlím, co tím myslím, tím kolapsem. Prostě po celém světě se masově umírá. A umírá se jaksi nezávisle na rase, politickém přesvědčení a tak dál. A umírá hodně právě těch lidí na tom vrcholu života v těch 50-60 letech, řekněme. Jo? Takže co to bude reálně znamenat? Reálně to bude znamenat například to, že cestovní ruch, což byla a je důležitá položka mnoha ekonomik světa, cestovní ruch už nikdy nebo možná 10 let nebude takový jako dřív. Přiznejme si to, že to tak je, protože prostě tady lidi říkají kvůli zlému Babišovi nesmí cestovat. Ale kam by teď chtěli cestovat? Kdo na ně čeká? Jo? Všude v zemích, kam by se normálně cestovalo, ať je to Německo, Rakousko, Itálie, Tajsko, Karibik, všude jsou karantény, všude jsou zavřené lety a nikdo není zvědavý na to, aby tam přiletěl potenciální přenašeč z nějaké Evropy. Jo? Ano, takže ano. To můžeme v podstatě škrtnout. Bude to hodně neštěstí, zejména pro ty společnosti a firmy, které zajišťovaly příchod turistů sem, i pro cestovky, tedy se řešili odchod ven. Na druhé straně uklidním teďkom lidi, prostě budeme trávit dovolenou doma, rok, dva. Ona se tomu, ta infrastruktura a ty firmy přizpůsobí, já tomu věřím, že ano. Jo, prostě pojedeme do Karlových Varů, no, nebo byli jste někdy v Karlových Varech, milí posluchači, teď tam je možnost, bude možnost si za relativně rozumné peníze zajet, že jo. Takhle se zařídí ve všech zemích. Takhle se zařídí ve všech zemích, jo. Takže cestovní ruch bude veliká, veliká ztráta. Nebo ztráta, veliká restrukturalizace, řekněme. Další věc, ten způsob nadnárodního obchodování se všemi těmi divizemi a just in time vozením produktů a že nějaká součástka se vyrábí jenom v Číně, jo? Tak teď jsme dostali takovou ránu, takovou ťavku celý svět, že takhle to nejde dál. Jo? Takže bude se lokalizovat. Bude se lokalizovat a kdo si to pořád ještě nechce připustit, myslím z biznesu, tak spláče nad výdělkem, protože ti, kdo si to připustí, tak ti samozřejmě vydělají. Jo? Další věc, kdo tady hrozně moc velkým způsobem bude bit, toho si všiml Petr Hampl, možná o tom tady v rádiu mluvil, kdo bude velmi bit, jsou nižší manažerské pozice. Ano. Takový ti, já bych tak řekl, kandidáti na pána. Jo? Prostě výrobních ředitelů se žádná firma zbavovat nebude, techniku a podobně, ale takových nějakých referentů pro nesmrtelnost chrousta a vyvažovačů a manažera značky a takovýchhle jako podivných věcí se firmy zbavovat budou, čistě proto, že to zmenšení a to lokalizování nebo regionalizování aktivit v podstatě zmenší potřebu těchto lidí. Takových těch, co jenom posílali lejstrelo z jedného ústředí do druhého a scházeli se a řekněme vybalancovávali strategie a podobně. Jo. Podobný sektor jako tady tím nižší manažeři, podobný rozhodně přístupem k životu a vzděláním a tak, jsou řekněme placení činovníci nevládek nejrůznějšího druhu. Tak. Jo, no, kteří taky, teď nemyslím ti, kteří vyloženě škodili, ale vymýšleli strategie a fundraisingy a marketingy a styky s veřejností a podobně. Jo. Ono je docela možné, že, vysvětlím,
my když říkáme nevládka, tak to bereme jako nadávku a prosté slovo, ale oni mezi nimi ku podivu jsou i takové, které nejsou škodlivé a nikdy nic z politice zlého nedělali. Jo? Nebo třeba dělali, ale nechtěně, jo? Tak nějak mimo děk. Ať už mluvím o charitě, ochraně přírody, ochraně památek, určitě bychom ochraně spotřebitele, vzpomněli bychom si určitě na dalšího. Tyhle aktivity určitě zůstanou, jo? Ale zmizí takoví ti manažeři projektů a koordinátoři projektů a mezinárodní koordinátoři a styky se zahraničím a tyhle prostě věci. A v podstatě obdoba toho podnikového nižšího managementu a ti lidi se hold budou muset porozhlédnout po něčem jiném. Jo? Ale co tady vidím jako důležitou věc, zmizí taky zahraniční pracovníci. Oni už vlastně zmizeli. Jo? A bude třeba je nahradit a stoupne cena práce. Určitě stoupne cena práce v zemědělství, už stoupla cena práce v maloobchodě, to jsme všichni zaznamenali. Možná stoupne i cena práce v průmyslu. Kde ty firmy vezmou na tu dražší jaksi práci, to asi tušíme. Vezmou to právě jaksi okrouháním toho parazity nebo toho balastního sektoru, toho nižšího managementu a marketingu a PR a podobně. Jo? Takže nás čeká opravdu, pokud to má ekonomika nějakým způsobem přežít, tak nás čeká regionalizace a návrat jaksi k menším firmám, návrat, abych tak řekl, k tvrdé práci. Jo? A samozřejmě ty statisíce těch různých picmochů, kteří dělali ten balast, tak ti to samozřejmě vědí. Jo? A to jsou oni, kdo dneska nejvíce křičí o tom, že je třeba tu ekonomiku zachránit a podobně. Je třeba si uvědomit, že ekonomice se nic zlého neděje v zásadě. Jasně, nejsou peníze na výplaty, spousta firem neměla tržbu, spousta firem je v dluzích a podobně. Ale zemědělství funguje, že jo, průmysl nějakým způsobem funguje, zásobování nějakým způsobem funguje, drtivá většina národa pořád ještě má na to, aby platila složenky za elektriku a tyhle ty věci. Tak to prostě je. A stejně se mluvilo dlouhá léta se tady mluvilo o tom, že ta globální ekonomika je bublina, že to splaskne, že přijde nějaká krize. Jenom se nevědělo, jak přijde, jak to bude vypadat, jak to bude probíhat. Tak teď už to víme. Teď už to prostě víme a buďme svým způsobem rádi, že například pracovní místa budou. Protože už tady nejsou ti zahraniční pracovníci, kteří by sráželi cenu práce prostě k nežitelným číslům. Že jo? Na druhé straně se smířme s tím, že naše úspory ztratí část své ceny a to i proto, že jak si podraží takové věci jako potraviny, ano, technické ano, prostředky. Takže jestliže někdo měl, jak bych tak řekl, našporováno na 1500 chleba, no tak si jich možná koupí jenom 700, hold, takový je život. A prosím vás, raději jdeme touhle cestou, než cestou zachraňování za každou cenu, než cestou šílených úvěrů z EU, což je vlastně tisk peněz, než cestou dalších dotací a podobně, protože to tím prodlužováním té agonie by se ta ekonomika dostala prostě ještě do horšího stavu, do takového toho Řecka, jo, do totálního zastavení. Že jo. A mě osobně třeba těší, že vidím spoustu ekonomických aktivit tady na venkově, kde jsem teď schován, abych tak řekl, že řemesla a malovýroba jedou, jo, opravdu prostě lidi fungujou. A teď možná řeknu něco, co nemám říct, ale najednou už nikdo nepamatuje na Andreje Babiše a jeho EET. Samozřejmě, že v obchodech a tak dále, jo, ale prostě ten vyrábí to a ten vyrábí tohle a v podstatě ten národ se vrátil k takovým těm základním normálním zdravým poměrům a takže proto možná těm frajerům ze Strakovky připadá, že svět stojí, ale on vůbec nestojí. On vůbec nestojí. Tak a teďka máme 4 hodinky do konce první hodiny, tak bych mě zajímala jiná otázka. V Řecku po fantastické obraně, vojenské obraně hranic se vzvedla naprostá národovecká vlna. Řekové vyvěsili státní vlajky, národovectví tam hodně povyrostlo
A nenávist se zvedla vůči Evropské unii, protože tvrdí, že Evropská unie jim tam cpe ty migranty. Totéž je ve v Itálii. Tam, když poslala pomoc, velmi významnou pomoc Ruská federace, poslali tam pomoc Číňani, protože tam poslali část těch prostředků zadarmo jako dár, část samozřejmě za peníze, to je logické, a v podstatě si tam začali vážit také Kuby, protože ta podceňovaná Kuba tam poslala skvělé, vynikající odborníky, a takže se po italských městech, hlavně na tom severu, kde to je nejvíc zasažené, stahujou vlajky Evropské unie, dokonce se tam objevilo video, že to pálili, a objevily se tam vlajky Ruské federace, Číny a Kuby. To znamená, že tam se zvedl odpor proti Evropské unii, která totálně, ale totálně zklamala, a bylo jenom, a je na ní vidět, že je tady jenom na to, aby drancovala ty své členské státy a měli, aby oni se měli dobře, nějak na nic. Myslíte si, spolu s dalšími našimi hosty některými, že ten koronavirus může v podstatě rozhýbat celistvost a existenci, abych to řekl kulantně, Evropské unie jako takové? No já na to vždycky odpovídám otázkou, a co to prosím vás bylo, ta Evropská unie? Evropská unie je mrtvá, samozřejmě. Ale teď záleží na jaksi našich vládních elitách, jestli to akceptují a budou se podle toho chovat, anebo jestli se budou snažit jaksi dál pokračovat v jízdě na mrtvé, nejen na mrtvé kobyle, ale na kobyle, která už jako mrtvola ještě pořád kolem sebe kope. Že? Ano, ano. Ale zmínil jste několik věcí, se kterými souhlasím naprosto. Zásadní bylo to Řecko. Tam se muselo stát něco velmi závažného a pozitivního jaksi s psychikou toho národa. Protože v těch letech 15-16, když pozor, když byli pořád ještě první na ráně, ano. A tam, že to byli ti v těch člunech a ty tábory na těch ostrovech a podobně, tak v tu dobu, a je třeba si uvědomit taky, že v tu dobu měli ultralevicovou vládu, tu Syrizu, nebo jak ano, se jmenovali ti magoři. Ale je třeba si uvědomit, že tehdy to Řecko bylo naprosto bezzubé a v podstatě za nějaké ústupky z Unie, nebo spíše příkazy z Unie, se nechalo, teď není vhodné to slovo zamořit, protože, ale nechali se zaplavit. Jo? A posílali to dál, já jsem sám viděl, jak to nakladali v Soluni do autobusu a vezli kam si do Německa, bylo léto 15, mám pocit, jo? Prostě peklo se tam dělalo. Jo? A ta řecká společnost na to tehdy vůbec nebyla schopná reagovat. Bylo to něco tak cizího pro ně, pro ty lidi v tom Řecku, protože byli naučeni jak si západu věřit, byli naučeni Turkovi a Mohamedánovi samozřejmě nevěřit, stále ta historická zkušenost, ale současně byli naučeni nebyt rasisté, být pohostinní, být slitovní, jaksi, a tam, že jo, ti migranti vypadali jako civilisté, že, a řecká vojenská doktrína, která je jaksi připravena na válku s Turkem, ale ne na válku s civilisty, tak byla naprosto bezbranná. Během těch 5 let si uvědomili, co se děje nějakým způsobem, a současně taky to Řecko strašlivě schudlo za posledních 5 let, protože ta Evropská unie opravdu, opravdu vydrancovala. Jo? A taky, což je důležité, za těch uplynulých 5 let se tam velmi změnily vztahy k zahraničí, v tom smyslu, že dneska, nebo dneska, loni, dneska to bude jinak, ale loni jste v řeckých letovištích a rezortech potkali více Rusů, Bulharů, Srbů a podobně, než třeba Němců a Angličanů. Jo, prostě úplně došlo k jakémusi i takovému tomu mentálnímu a osobnímu a obchodnímu obracení v podstatě se toho Řecka, nebo odvracení od té klasické západní Evropy. A to se dělo nenápadně. Jo? To je prostě o tom, jestli vám přijedou do hotelu Němci anebo Srbové, že jo. Ale když se to postupně takhle děje v celé zemi, tak se to stalo. A posledním, a teď tam navíc mají vládu, která slíbila, že už to nedopustí. A opravdu tam došlo k obrovskému vzepětí. Řecko v podstatě zachránilo. To teď vážně. Já jsem na to samozřejmě jako poloviční řek, byť takový neúplně povedený, tak jsem na to hodně hrdý, že
řečtí občané, policisté a traktoristé zachránili Evropu. Ano. A prosím vás, uvědomme si jednu věc. Ta banda, která se tam tlačila na ty hranice, byla nakažená samozřejmě. Jo? Ne záměrně, ale prostě mají to tam, mají tam ten virus a byly to desítky tisíc lidí na malém prostoru, kteří tam prostě nějakým způsobem museli týdny fungovat a to se tam samozřejmě rozneslo a rozmohlo. A představte si, že by to před těmi cirka 14 dny, 3 týdny prasklo. Jo? Tak teď bychom měli ty přenašeče v desítkách tisíc už někde u Vídně. Jo? Teď to je to, co by se teď dělo a tlačili by se na maďarskou hranici a na Moravu a na Polsko a podobně. A ty zrůdy bruselské prostě chtěli, aby je Řekové pustili. Jo? Přitom to museli vědět taky, že v podstatě v těch zemích, které se viru bránili, bychom je měli teď v podobě tady těchto z těch prostě osob. A ještě je tady hrozně zajímavou věc jsem zachytil, že, ježíš, jak se jmenuje indický prezident nebo premiér, ten na Nevím. Mundi, nebo tak nějak. Nevím. Mudi, no teď fakt nevím, ale zajímavá zpráva byla, že zhruba v době, když tam vrcholil ten tlak na ty hranice, tak Indie poslala Řecku 5 tun chlorokvinu, což je to antimalarikum, které pravděpodobně může pomáhat proti koronaviru. Ano. Je to samozřejmě, neříkám tady lidem, jestli to, ale je to prostě jeden z kandidátských léků a byl všude vykoupen, pochopitelně. Největší světový výrobce Indie nedodával nikomu kromě svým potřebám a Řecku. Jo? Takže a ten jejich prezident je, on je ze strany Hindutva a fakt nemá Mohamedán rád. A je to krásně vidět, jak jede ta, na pozadí té pandemie ta politika. Jo? Protože prostě vládce Indie se podíval na mapu a věděl, musíme to dodat tady. Aby prostě řečtí vojáci nezačali prostě klekat. Rozumím. Jo? Ono to má působit, má to pomáhat preventivně. Že pak jsou ty průběhy lehčí a tak, jo. Takže, a už to zase uvolnili, už si to zase od nich mohou farmaceutické firmy koupit, ale byla tam prostě nějaká doba, když zjevně dělali na sklad pro Řecko, jo. A Mondi se myslím, to je ostuda, že to nevím teď. A no a ta Itálie, Španělsko, tam samozřejmě není divu, že jsou zklamáni z postojů svých takzvaných spojenců a že děkují těm dalším zemím a zmínil jste tu Kubu. A to je vám hrozně zajímavá věc, protože oni, ať ti kastrovci tam, ti komouši, ať byli, jaci byli, tak je třeba si uvědomit, a to uznávali za normálnějších časů, to uznával i Západ, že velice investovali do zdravotnictví, už za Fidela. Ano. A že byli vzoroví, že tam jezdili i, já znám lidi třeba z Řecka, kteří studovali medicínu na Kubě, jo? Jako myšleno v osmdesátkách, ještě za těžkého socialismu, jakoby. A protože to, no jako samoplátci. A proč je to zajímavé? Kuba je tropická země, naprosto, tropy jak fík, jo. A samozřejmě, když se tam Fidel dostal k moci, tak byla chudička a trpěla všemi představitelnými a nepředstavitelnými tropickými maláriemi a kýho čerta vším, jo, a epidemiemi. A tím, že to vlastně byla jediná opravdu tropická země východního bloku, tak tam se soustředil, řekněme, i výzkum těchhle chorob a epidemií a tyhle věci. A oni jak potom v těch osmdesátkách takzvaně vyváželi socialismus do půlky světa. Jo? Pamatujete Etiopie a samozřejmě, Kuba, pana, tam všude byli kubánští vojáci tehdy. Ale byli tam samozřejmě i kubánští lékařští poradci, i kubánští výzkumníci a to správně říkal Jirka Barták. Jasně, těm chlapům je dneska 50-60 roku, jo, těm, kteří tam prostě dělali té kubánské armádě třeba zdravotníky, tak on to krásně psal, těm je sice dneska 50-60 roku, ale nebudou to žádná ořezávátka. Jo. A to jsou ti, kteří teďkom bojují ve Španělsku a v Itálii. Ano, bojujou s virem, samozřejmě. A jenom bych dodal, byli to právě kubánští lékaři, epidemiologové, virologové a zdravotní personál, kteří přijeli do Afriky pomáhat proti ebole a vyhráli to. Jistě, prostě tam
ať si myslíme o bývalém režimu, co chceme, tak on prostě své snahy ohledně tropických nemocí soustředil na Kubu. Naprosto správně, že jo? V Archangelsku by se blbě zkoumaly tropické nemoci. Jo? A v podstatě celá ta naakumulovaná znalost tehdejšího východního bloku se tam tak nějak soustředila, rozvíjela, jo? Tam se to učilo na univerzitách a tak. A teď jsou ti borci prostě jaksi užiteční celému světu. Ano. Ony hold cesty boží jsou občas nevyzpytatelné. Poslední otázka. Hodně se teď spekuluje, že Donaldu Trumpovi koronavirus zavře dveře do příštího volebního období. Letos má volební rok. Jak to vidíte vy, pane docente? Netroufám si soudit. Jsem upřímně velmi zklamán tím, jak se k tomu postavili Donald Trump a Boris Johnson. Měl jsem je rád, pořád je mám ještě, řekněme, lidsky rád, ale to, co oba dva předvedli, byla nadutost, arogance, v podstatě nedostatek pokory. Jo? Takové to my jsme Britové, my jsme Američané, my si nemusíme tady z nějaké Číny nebo Itálie dělat hlavu. Jo? A to byla samozřejmě veliká, veliká chyba. Dovedu si lidsky představit, jak se jim to stalo. Jo? Oběma. Už prostě vyhráli tolik věcí, už byli tolikrát v mnohem větším, nebo ne v mnohem větším, ale už byli tolikrát v nějakém průšvihu, který vypadal bezvýchodně a vždycky se to východisko našlo. Jo? A ono, člověk se otrká a tak nějak prostě přestane být obezřetný. Oba dva udělali podle mě velikou chybu, Boris větší, protože byl vyloženě nadutek světa. Donald Holt, nikdo mu nebránil zastavit lety a karanténovat a hlídat lidi včas. Jo? A teď se mu to rozjelo. Jiná otázka je, jak by to vypadalo, kdyby prezidentkou byla Hillary třeba. Teda my si to asi dovedeme představit, jak by to vypadalo. Vypadalo by to jako ve Švédsku. Jo? Ano, vypadalo to znamená, by to jako ve Švédsku. Nedělalo by se nic a ještě by se zakazovalo o tom mluvit a málo by se testovalo, nebo já nevím. Jo? Ale takže jak dopadne ten volební boj, si nedovedu představit teď, ale asi bude záležet na tom, jestli do té doby nad tím virem zvítězí. Protože řekněme si to tak, pokud to zastaví, byť za cenu obrovských ztrát a obrovského lidského neštěstí, tak bude schopen ten Donald Trump říkat, vidíte, nebo jeho lidi, vidíte, my jsme to zastavili, my jsme skvělí. Pokud ta pandemie bude pořád řádit, tak se můžeme těšit na ultralevicového amerického prezidenta a následnou občanskou válku. Tak, to jsem chtěl slyšet, protože toho se bojí naši posluchači, kteří nás poslouchají ve Spojených státech, tak toto mi píší, že se bojí, že to spěje k občanské válce. Já bych jim to nepřál, protože každá válka je vůl a já jsem proti každé válce. Takže uvidíme. Pane docente, my si teď dáme 4 hodinky přestávku. V té přestávce tady pustíme písničky Tomáše Ortela, protože my jsme jediné rádio, které hraje jeho novou desku. Nikdo jiný. Já jsem ještě taky neslyšel, tak to si poslechnu, tak ale si puste rádio. Je to tam. Je to tam. Disjokej, hoďte to tam, já si jdu dát pití a poslechnu si to. Tak to pouštím a vešte na 9 naslyšenou. Jo. Pomyslná je to čára a na mapách často mění tvar. Z hlediska dějin se pak často stává, že vnímána je jako dar. Není to tak strašně dávno, co se čára stala oponou. Otočilo se tu ráhno a ti, co překročí, tak zahynou. Byla to pak velká sláva, ploty bořily se s odvahou. Ze západním světem vznikla brána a z kolen stáli jsme už na nohou. Otevřená jsou teď vrátka, kdo chce dovnitř, může taky ven. Z písmen EU zbyla jenom zkratka a stát za státem je tak popraven.
za svou krajinu, za svou krajinu, zem a rodinu, zem a rodinu. Ať identitu nestratím, Bůh mě ochraňuj, Bůh mě ochraňuj, ten příliv zločinu, příliv zločinu, za sto zlatý. Zemi české nikdo nesplatí, na budovách vlajky vejú, a tu boju čerti berú, národ hlas pomalý stráca, slepý muž velí nový vládca, prázdné duše bez úsmevu, vyrobené s láskou v EU, vymenili, čo nám bolo vlastné, za životy bezduché a lacné, a tak teraz všetci spolu, na kolenách zas a znovu, tancujeme ako druhý píska a strach pomaly naše hrdlá stíska. Ako dom, čo nemá vlastnú strechu, ako bežec v cieli bez úspechu, pochopíme, že sme celkom sami, celý čas utekali do nesprávnej strany. Za svoju krajinu, za svou krajinu, sem a rodinu, sem a prosím svetých, nech identitu nestratím. Boh nás ochraňuj, Boh nás ochraňuj, ten príliv zločinu, příliv zločinu, za sto zlatých. Našej zemi nikto nesplatí. Žávky volají, vítr už příhodný váne vám. Jsou zmatení, ještě vás i vítají, hranice jsou přeci dokouzlá. Se ztrát na pozvání, to, co se léta nedařilo Evropě Mohamedáni. Přístav ten vzdálený z vln se vynoří, příboji snů najdou novou zem. Je spousta těch, co tu s láskou podpoří, láska, co zavání eurošekem. Vám prorokoval,
hlavě Mohamedáni. Imám sám dobře vám prorokoval, bez ztrát na pozvání. To, co se léta nedařilo Evropě Mohamedáni. Máme po přestávce, já jsem musel stáhnout písničku Cesta od Tomáše Ortela, ale já jim zahraju někdy příště. A teď znova vítám pana docenta Konvičku, slyšíme se? Já vás slyším, doufám, že je to v pořádku. Je to v pořádku, tak ještě jenom dobrý večer. A protože tady dobrý. Máme hodně dotazů, tak jenom upozorním, že mám zapnutý telefon do studia s číslem 731 720 756. A jdu hned na první otázku, protože jich je opravdu hodně. Tady jsme dostali SMS-ku s hlášením z Irska. Tam je 235 mrtvých a nikdo se tam nevzrušuje. Nikdo se tady nevzrušuje. O východní Evropě říkají, že lžou o číslech. Píše Helena, pravděpodobně z Irska. Tak co na to říkáte, pane docente? Tam, kde se nevzrušují, tam budou mít Lombardii. A nemá cenu podle mě to rozvádět. Heleně, držíme palce, aby to zvládla a zůstala zdravá. Přesně tak, a to Irů, já mám dojem, že jich je mnohem méně než nás. 5-6 milionů mám. Ano, ano, ano. No. Takže představme si, že by u nás bylo 500 mrtvých. 500 no. mrtvých, zatím máme 112. I tak je to vysoké číslo, co si budeme povídat. Ale jdeme dál. Zdravím a ptám se, co když těm mladým se bude na tu zahradu cákat chemtrails? To pan Konvička popírá, píše Renata. No to popírám, no. Nebo respektive přijde mi to jako šílená hypotéza, či co. Ale všimněte si, že obloha je čistá. Jo? No ano. To je velice zajímavý aspekt té přesně tak, je čistá. Situace, že jsme se vlastně dostali do jakéhosi ekologistického ráje, jo, teď. To je velmi zajímavý aspekt té situace, protože, a možná si pamatujete, že už v lednu, když bylo jaksi bezletové nebe nad Wuhanem, nad Čínou, tak už tehdy si různí zelenáči pochrochtávali, že vlastně je ten virus dobrý, protože vyčistí to životní prostředí a tyhle ty věci. Tak mezi náma objektivně ho vyčistí. Jo, protože se nelítá, že jo, méně se jezdí, méně se cestuje a podobně. Na druhé straně, za jakou cenu, že jo? To je možná až za příliš velkou cenu a takhle to, myslím, nechtěli ani ti rozumnější zelení. Ale třetí věc, kterou to rozhodně vyčistí, a o tom jsem už vlastně naznačoval, bude třeba skončit s takovým tím převážením potravin z jedné strany zeměkoule na druhou, s takovým tím prostě just in time dovezeme krmiva z Brazílie prostě do polského prasečáku a pak to prodáme do Česka to maso, jo. A to nějakým způsobem, protože mnoho zemí bude směřovat k větší potravinové soběstačnosti, což samozřejmě, aby mi nebylo špatně rozuměno, já rozhodně nejsem proti obchodu s věcmi, které se vyrobit jaksi v místě nedají, že jo. Banány se budou nejspíš vždycky do Čech vozit, stejně jako třeba mořské ryby, jo. Ale ta situace, kdy jsme tady vozili brambory, jo, a produkovali na polích řepku, tak ta, nebo řepku, řepka se taky bude, abych nebyl vzat za slovo, ale když jsme tady dováželi brambory a produkovali aditiva do benzínu na polích, tak ta samozřejmě musí skončit a tady bych viděl pozitivum té současné situace, byť je to jaksi hořké pozitivum a apeluju tady na všechny, abychom to nezvorali, jo? Protože oni samozřejmě ty tlaky těch globalistů zase začnou a zase začnou tlaky na evropské dotace do zemědělství a řízení těch věcí a podobně, ale teď se jasně ukázalo, jak je ta globální ekonomika zranitelná a pokud bych si měl trošku temně zaprorokovat, tak nás ještě čeká obchodní válka o jídlo. Ta nás tak. Pravděpodobně čeká. No, to, co jsme zažili s rouškama. Jo? No, to, co jsme zažili s rouškama. A tam asi uvidíme teprve, jak jsou ty věci křehké. A návrat jaksi k regionálnější produkci, k větší soběstačnosti,
bude současně pozitivní, nebo může být současně velmi pozitivní pro životní prostředí. Už se tady objevily nějaký národohospodářské návrhy, že opravdu je potřeba změnit systém zemědělství na tu vlastní produkci. Takže jenom, kdyby určitě se to podařilo, bylo by to dobré. Tak, další takovému telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady paní Irena, pozdravuju, jsem si nemohla vzpomenout. Nemůžu si vzpomenout to přijít, tak vás pozdravuji a já to dodržuji s manželem. My budeme roušku nosit, tak jestli se dožijeme, tak určitě celý rok a kapucu a všechno. Prostě se budeme chránit, my jim nevěříme vůbec. Oni chtějí prostě v té smrtnosti se předánět a chtějí OSN a Americe a těm Němcům chcou ukázat, že budou mít taky vysoký počet mrtvých lidí. A hloupí lidé, kteří to opravdu neposlechnou a budou vidět potom, jak umírají, tak potom budou plakat, ale tihle se předhánějí, aby měli prostě splněný plán a potom, aby dostali velký honorář, peníze za to, že mají velkou smrtnost. Tohle je prostě plán, tady to, co chcou udělat. Co vy mi na to řeknete? Vy se chtěla zeptat. Dobře, děkujem. Můžu? Ano. Tak já možná paní Ireno, nebude úplně nutné to nosit celý rok, jo. Já pevně věřím, pevně doufám, že ta epidemie pomine. Stejně jako je, a v tom mají pravdu ti chřipečkáři, že když jdete někam sama do lesa na jahody, na houby nebo na vycházku, a opravdu sama, prostě široko daleko nikdo, tak je samozřejmě nesmysl si do toho foukat, že? Ale velmi správně říkáte, nevěřit těm úřadům a raději být opatrnější, než jaksi raději chybovat na té opatrné straně, než na té straně, kde se umírá. Tak. Já bych tomu dodal ještě jednu radu. Možná jste si, vážení, všimli, že po té, co se začalo hovořit o promořování a o rozvolňování, a taky to už udělali, takže lidi přestali mít najednou strach a začali se chovat, jako kdyby se už opravdu, jak se to říkal, pane docente, jako že už by to bylo za náma. Osobní zkušenost. Když já jsem tady už říkal, že se na mě tlačil jeden ten člověk a já jsem se rozčiloval a žena mi řekla, nerozčiluj se, zakašlej. Jo, já jsem zakašlal a rázem okolo mě nikdo nebyl. Byli jsme tam úplně sami. Davová psychoza, stačí úplně normální jedno zakašlání a už se vás každý bojí a máte tam prostor a jste tam sami na tom místě. Suchý kašlíček, ale ano. Je to třeba, protože když nejsou lidi prostě rozumní, já už jsem, kde si teďkom jsem narazil na to, že to uvolňování, ano, lidi jsou neukáznění a tu zmínku o uvolňování jak si přijali jako výzvu chovat se jako idioti. A na takové chování prostě pomůže fakt jedině klacek. Možná jste, milí posluchači, viděli videa z vynucování karantény v Indii, kde skutečně ten policajt má v ruce dřevěnou hůl a když se tam nějaký fracek choval jaksi nepřístojně, tak tou dřevěnou holí prostě dostal. Jo? Žádná pokuta 3 miliony nebo tak. Jo? Rána dřevěnou holí přes záda od policajta, který je o hlavu větší než průměrný Ind, že jo? A ono to těm lidem dojde. A na některé lidi hold jako jiný metr není, no. Bohužel. Tak další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Tady je Richard Sustí nad Labem. Já vás všechny zdravím a chtěl bych se zeptat. Všichni teďka mluvíme o tom, že bude nedostatek jídla a že by se měla změnit zemědělská politika, ale já nic nevidím, že se někde prohlašuje. Já bych chtěl slyšet už, že výkupní ceny řepky třeba klesnou na polovinu, protože dneska už se má sadit, mají se osívat pole, ale nejsou kolem toho žádný výstupy, aby se ta soběstačnost v zemědělství aspoň trochu zlepšila. Tak děkuji, nashledanou. Nashledanou. Ano. Mluvila na to téma oficiálně už Agrární komora České republiky, ale mně je jasné, že od Agrární komory k ministrovi zemědělství a změnám výkupních cen je dlouhá cesta, že je prostě to řízení státu přebyrokratizováno, jo, složitý.
Já samozřejmě nevím, jak by se to dalo zařídit nahoře, ale víceméně vím, co bych dělal, kdybych byl zemědělský podnikatel, řekněme středního rozsahu. Prostě bych zasel jídlo, aspoň na část výměr, riskl bych to a pokusil bych se znovu budovat stáda zvířat. Což je samozřejmě obrovsky těžké, protože my jsme si vybili stáda na léta dopředu. Ano. A no, jak si nahnat ty krávy na porážku je jednodušší, než počkat, až mi z těch telat vyrostou nová, ale kdybych byl prostě zemědělský podnikatel středního rozsahu, tak bych dělal přesně tohle, protože jsem velkoměstský intelektuál z nemovitosti na venkově, tak jsme si během posledního měsíce aspoň pořídili slepice a králíky. Protože tyhle ty věci tady, to je prostě to, co dělali městští intelektuálové vždy, když hrozil nějaký průšvih. A myslím, že v tomhle si budeme rozumět s většinou posluchačů. S většinou, ano. Já jsem přesvědčený o tom, že už takhle uvažuje víc zemědělců, protože nejsou to lidi, kteří by nepřemýšleli a vědí, že to cestování těch potravin ze světa z jednoho konce na druhé, že je nesmysl, tak doufám, že se podle toho zařídí. Ovšem obávám se, že budou mít velmi málo lidí na práci, protože využívali většinou zahraniční dělníky a ty tady, jak jste říkal, nejsou zatím a asi nebudou. Budou prostě lidi, kteří pochopí, že vyplňovat pořád ty formuláře o sociální citlivosti nového druhu šampónu není ta cesta. Jo, ano, tady ty, že by nic jiného nezbylo. Další dotaz, nebo spíš připomínka. Dobrý večer, pánové. Není náhodou právě uvolnění restrikcí to, že se lidé mezi sebou potichu, jak chtějí někteří, promořit obyvatelstvo? Dnes mě překvapilo, jako by se lidé zbláznili nákupní horečkou, píše Jaroslav. A to je to. No je to ono, jistě, že to je ono. A proto říkám, nesedněme jim na led. Prosím vás pěkně, ty laťky, které potřebujete na chalupě, se dají stejně, nebo barva, se stejně dobře dají koupit od vesnického řemeslníka, který prostě pořád ještě je, kteří teď mají boom, kteří teď fungujou. Jo? A je to mnohem méně riskantní, než prostě stát frontu někde v obi. A nebo to prostě počká ten plot a já nevím, ta střecha, ještě chvilku. A takže tady vyloženě je to ten trik, protože kdyby jim nešlo o to promořování, tak by to podle mě uvolnili po Velikonoc. No, já to chápu, že některé obchody bude třeba, jo, celý národ bude potřebovat jarní boty, že jo, při nejmenším dětí, které z těch loňských vyrostly, že. Ale to jsou věci, které se mohly dít po Velikonocích a ne před nimi. V tom vidím pak velkou špinavost. I ta křesťanská symbolika toho svátku, jo, z mrtvých vstání, že jo. Řekové si třeba říkají, z neděle na pondělí se zdraví Christos Anectis, Kristus je vzkříšen, jo. A tady se budeme promořovat. No, nelíbí se mi to. Další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, já vás moc zdravím do studia. Měla bych na vás oba dva takovou otázku. Jestli jste viděli video s Madonou z roku 2019 Eurovision, neviděli. Viděli. Neviděli. Viděli. Nebo si to nepamatuje možná. Já jsem to viděl, ano. Ano, já bych se právě v té souvislosti chtěla zeptat pana Konvičky, protože mě tam zaujalo to, že oni měli na sobě hodně květin a pořád jsem přemýšlela teda proč a pak jsem si někde přečetla v diskuzi, kde jeden diskutér psal, že v Číně teďka jako stouply teploty, začaly kvést rostliny, zase se jim tam začaly navyšovat počty těch nemocných. Jestli by to nemohlo souviset s tím, s pilama těch květin, tak by mě zajímal názor pana Konvičky tady na toto, když teda začnou kvést ty rostliny a ty pily, jak se říká, že se zdrží na prachových částicích ten koronavirus a tak dále, jestli je to možné takhle ty přenosy nějak. Takže děkuji moc za odpověď a mějte si moc krásně. Na shledanou. Takhle, možné je všechno, ale fakt nevím. Ono i ten, je třeba si uvědomit, že i ten výzkum té bestie teď jede opravdu na plné obrátky. Dělá na tom spousta týmu. Ty věci se opravdu hned publikují,
instantně v časopisech vědeckých a na odborných fórech. Takže ono to ani není tak jednoduché sledovat, já to nesleduju, ale můžu se posluchačce, pokud mi napíše, normálně přes Facebooky nebo na e-mail, tak jí můžu to zjistit od virologů tady z Budějovic, kteří to prostě sledujou, kteří jsou na tom přilepení a ponoření v tom. Jo? Takhle to, tohle je všechno, co k tomu můžu říct. A co se týče toho videa té Madony, tak to bylo dávno před koronavirem, jenomže znova tady se, já tady mám materiál ofocený, kde byl patentovaný koronavirus v Americe a první příznaky, a to si budete pamatovat, pane doktore, že ještě před vypuknutím koronaviru, někdy koncem léta, v září loňského roku, ve Spojených státech bylo popsáno několik záhadných úmrtí, plicních úmrtí, které se přičítaly kouření elektronických cigaret. Bylo velmi zajímavé, že to bylo jenom kolem města Fort Derrick, kde je jedna z největších biologických laboratoří na výrobu biologických zbraní. A právě tady z toho oblasti jsem se potom dočetl, byli exhumovaní dva lidé, kteří zemřeli na tu nemoc z e-cigaret a výsledky jsem se nedočet. Tak zdá se, že to úmrtí na ty e-cigarety v podstatě už tehdy tam byl ten koronavir, protože v tom Fort Derricku v té laboratoři se tím taky zabývali. No a nebo takhle koronavir. Je třeba si uvědomit, že koronavir je celá třída vírů, jo, a patří tam víry obyčejné rýmy. Jo, to není jako ten byl to, zlej. Byl to ten koronavir, který spousta vírů patří do téhle skupiny, to je jako kdyby jsme řekli kopytníci, jo, na úrovni nám známějších zvířat. Upřesním to. Ale to, že si s tím hráli v různých laborkách, je celkem pochopitelné a my si teď můžeme vymyslet spolu prostě tisíc scénářů například, teď si ve Google vymýšlet, že jim něco uniklo, i nějaké lidi to zkosilo, pak třeba se vyvinula rezistence a pokračovalo, nebo nebylo to tak nebezpečné a pak se to nějakým způsobem dostalo do té Číny, nebo jo, tady byly i, to si možná vzpomenete, podivné chřipky v lednu, tak jako po republice, že jo, docela, po Evropě docela hodně. A jestli se to v tom nějak plantalo a mutovalo, tak to prostě, to se zjistí, jo, nemyslete si, nebo můžu tady posluchače ubezpečit, že ty dnešní metody toho stopování, té evoluce, řekněme, toho viru, jsou už hodně pokročilé a zjistí se lecos, ale zase to jsou takové ty věci, které jednak nejsou urgentní, jo, když drtivá většina laboratorních kapacit teď testuje, tak nikdo se nebude zabývat tím, co se dělalo někdy v listopadu loňského roku. Jo, to je naprosto pochopitelné. Takže ten hlubší vhled do té situace, to bude trvat. Jo, jednak to jsou náročnější výzkumy, než ty, které se dějou jaksi pod tlakem okolností. Ale fakt si nemyslím, že by to byla nějaká totální zlá vůle. Jo. To z mnoha důvodů už, protože se to nedá řídit a že to postihlo fakt všechny. Totální zlou vůli bych vyloučil, ale to už jsme mluvili vlastně tady před dvěma měsíci, nevyloučil bych kombinaci nějakého omylu, neopatrnosti a potom už zbytek už byla evoluce, jo? Ty víry evolujou rychle. Já jsem přesvědčen, že to taky jenom uteklo nějakým způsobem. Tak, vemu další SMSku. Dobrý večer, pánové, děkuji za zajímavé povídání. Zajímal by mě názor pana docenta na vytvoření kolektivní imunity promořením populace virem HIV. To by, myslím, nikoho soudného nenapadlo. Tak proč teď některý prosazují promoření koronavirem? Děkuji a přeji pěkný večer, píše Dagmar. No, můj názor je takový, že by to nefungovalo. Ale na rozdíl od promoření koronavirem by to alespoň bylo chvíli, řekněme, zábavné. Ano. Jo? Jestli vy rozumíte. Ano, ano. Jestli vy rozumíte. Takže tam by člověk, když to vezmu úplně cynicky, jako neumřel zbytečně. Jo? Než to tady prostě zemřete se zakašlání někoho jiného, který o tom ani neví. Je to takové hloupé promoření. Jo?
kdybych si musel vybrat, jo, a nebyla by třetí možnost, jo, jestli chci promořit tím virem HIV, anebo virem tady touhle svinou, tak bych šel do toho viru HIV, takhle mezi námi, ale pst, neříkejte to manželce. Jasný, jasný, ano. Tak další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, zdravím Martina Konvičku a pana Kapala, posluchač Pavel Valenta České Budějovice. Já jsem se chtěl zeptat, protože se hodně mluví o tom, že se vlastně očekává a protahuje se nástup té nemoci ohledně toho, že ten virus se očekává od něj, jako aby byly ty jeho varianty další slabší. A tak se chci zeptat, jak dlouho přibližně trvá, než zmutuje do té jemnější formy. A pak další návaznost na to, jestli nemůže nastat i situace taková, že to další zmutování může být vlastně silnější než ten původní. Takže aby jsme si tu nečekali na nějaký nástup levnější nebo lehčí formy a přitom to bude ještě horší. Jo, a potom poslední taková poznámka, že aktivisté v USA tvrdí, že nošení roušek je rasově necitlivé, protože černoši, když si vezmou roušky, tak jsou považováni potom na ulici, jakože jsou lidi. Takže jenom tak pro zasnání. Tak jo, mějte se, nashledanou. Nashledanou. Jenom těm rouškám těch černochů v Americe, musíme si uvědomit, že 90% všech násilných trestných činů dělají právě Afroameričani, Portorikánci a Hispánci, a taky jich skoro 90% je jako vězňů jsou z těchto komunit. Tak proto, když tam vidí ty policajti černochy s rouškama, tak předpokládají, že jdou něco přepadnout. No, tady je spíš vidět ta imbecilita těch aktivistů, oni si prostě vždycky něco vymyslí. Já myslím naprosto vážně, že ten rozumný černoch v té Americe si vezme takovou roušku, aby nevypadal jako zločinec. Vezme si, já nevím, růžovou, jo, nebo bílou. A tím pádem to nebude taková ta vizáž toho jaksi westernového grázla, že jo, v té černé roušce, že? Nebo nějaké takové. A přesně takhle by to normální člověk řešil a uvědomme si, že oni sice páchají většinu trestné činnosti, ale pořád většina z nich jsou normálně slušní lidi. Jo? A ti se prostě chovají slušně a jsem přesvědčen, že si o těch aktivistech za práva černochů, ti rozumní černoši myslí přesně to samé, co my. Jo? Prostě aktivista je jaksi nejhorší druh existence lidské. Že jo? To už lepší ten zločinec. Ale k těm vinům. Ono je to celá ta úvaha, nebo ta vlastně epidemiologická evoluční úvaha je taková, že když ten virus nebude mít dost žrádla, abych tak řekl, tak bude v něm, budou preferovány v té vnitřní evoluci těch virů, které je strašně rychlá, mnohem rychlejší než ta naše. Jo? Když to točí, já nevím, mnoho stovek generací za náš den, jo? Ta věc v těch plicích. Jo? A takže když nebude mít dost žrádla, tak se mu evolučně vyplatí, pozor, on nepřemýšlí, jo, ale prostě ty evoluční zákonitosti tam fungují, tak je evolučně výhodné být na toho hostitele hodnej. Jo, protože když ho zabijete nebo zničíte, tak musíte se zase šířit dál. A když se není kam šířit, takže jinak, virus je v nějakém člověku a zabíjí ho, ten člověk umírá. A ty virové partikule se kašlem, dýcháním a tak dál dostávají dál, jo. Pokud nenarazí na dalšího člověka, tak ty víry zabijáci už prostě zemřou tam někde jako v prachu nebo někde v koutě, jo? Prostě skončí. Ale když narazí ty víry zabijáci na jiného člověka, tak ho zase zabijou. Jo? Tím pádem je prostě logické, že pokud se omezí to žrádlo pro ty víry, to znamená ta nakažlivost, to znamená ty styky těch lidí, tak ti nejvražednější hajzlíci prostě skončí. A samozřejmě přežijou ti, kteří toho člověka nezabijí, kteří jo, a tímhletím mechanismem se vlastně ty rychle nakažlivé choroby mohou časem samooslabit, nebo takhle nějak to říct, samooslabit. Takhle nejspíš skončila španělská chřipka třeba. Teď jsem to chtěl říct, já jsem přesně tohleto četl, že přesně takhle skončila španělská chřipka, že se časem, ale trvalo to několik let,
zmutovala tak, že už nebyl takový zabiják. A to se čeká... Sociální... A co tehdy pomohlo, to si prosím vás pěkně pamatujme. Sociální distancování. Přesně to, co teď. Izolace, roušky, lidi byli doma, minimalizovali kontakty a podobně. Jinak mimochodem o té španělské chřipce, tam jsou dvě věci, že jo. Ona se rozšířila za první světové války. To víme, to bylo velké tajemství, na to umírali ti vojáci v zákopech. Ano. Jo, to tam měl na vybranou, že jo, kulometnou palbu nebo chřipku v lazaretu. A ta tehdejší, ta válka, to znáte, přesuny milionů chlapů prostě z jednoho kontinentu na kontinent a z jedné země do druhé a ve vlacích a já nevím co, tak to bylo to ideální prostředí. V podstatě hrající podobnou roli jako v současné době to globální cestování. Jo, ty jarní prázdniny, ty dovolené a tak dál. Byť to bylo z jiných důvodů, tak to role byla, nebo ten systém toho přenosu byl podobný. A hrozně zajímavá věc, pane redaktore a posluchači, je, že ono se, ono se na tu španělskou chřipku tak trochu zapomnělo. V tom smyslu, že všichni známe knížky a filmy z první poloviny 20. století a tu kulturu, že jo, Remarka, ano, ano. Bratry Manovi a Feuchtwangera a Hemingwaye a podobně. Jo, to jsou prostě jména, které se jaksi zapsaly do kulturních dějin. Že jo. A všimněme si, že o té španělské chřipce se v té mytologii kulturní skoro nemluví. Ti borci psali psali, vzpomínali na válku a pak na ta rozjařená 20. léta, že jo, na tu prosperitu, na ten Mejdan, na jazz a podobně. Ale ty dva roky, když vlastně byl svět v podstatě v karanténě a v hrůze ze smrti, tak o tom se skoro nemluví. Všimli jste si toho někdy, pane Kapale? Já jsem si toho všimnul, protože já tyhle ty, přesně jak jste říkal, tak já je četl a čtu. A kromě Remarka, který se zabýval tehdy taky velmi nebezpečnou nemocí, a to byla tuberkulóza, vzpomeňme na tři kamarády, tak opravdu o té španělské chřipce tito spisovatelé, a to ať bratři Manové, nepsali zkrátka, opravdu nepsali. Jediný... Ani v naší literatuře se o tom nepíše. A já jsem tak přemýšlel, co by zatím mohlo být, a takhle mě vám napadlo, a možná by to měl nějaký literární historik nebo tak prozkoumat, jo? Takhle mě napadlo, že tak jako nyní, tak jako za korony se tehdy odhalovaly charaktery. Jo? A určitě se někdo zachoval skvěle, někdo naopak jako hajzl, někdo prostě zklamal, někdo naopak ne, že jo? A to jsou takové ty věci, ke kterým se člověk nerad vrací, jestli rozumíte. Že vás zklamal kamarád, nebo že a tak dál, jo? To znamená, je tam taková skoro opravdu temná díra v té mytologii toho 20. století. Jo? Tak ono to je vcelku pochopitelný. Pane docente, tady je přece úplně běžné, že paměť záměrně, ta dlouhodobá paměť záměrně potlačuje negativní vzpomínky a vyzvedává ty pozitivní. Příběh klasické je vzpomínky na vojnu anebo na chmelové brigády. Každý ano, z nás na to nadával, nerad, já jsem tam nestal, ale dneska, když se sejdeme jako sedmdesátníci na abiturientském sjezdu, no tak vzpomínáme na ty srandy, které byly velice řídké, ale ty si pamatujeme z toho chmelu, ale na to, přesně na tak, tu hruzu, přesně tak. A tak to bylo i s tou chřipkou, možná si myslím. Asi jo. A tam prostě moc těch hezkých vzpomínek nebylo, zkrátka. No, protože ona se lišila od toho dnešního potvorstva tím, že napadala zejména mladé lidi v tom nejlepším věku, 20-30 let, ano. A pozor, těhotné ženy. Že být těhotný v době španělské chřipky znamenalo zemřít v podstatě. Jo? Ano, to znamená, ano. Že to... A pozor, je to doba před antikoncepční pilulkou. Jo? Takže žádná sranda. A nejspíš prostě každý znal nějakou takovou ztrátu ve svém okolí, protože to byly miliony a miliony lidí. A na takové věci se prostě... Takové věci bylo lepší zapomenout. No. Je tak... Máme další telefonát. Dobrý večer, můžeme hovořit. Dobrý večer. Posluchač z Moravy, oba vás zdravím. A když jste vzpomněli tu španělskou chřipku, tak já jsem četl právě dokonce, myslím, že paní doktorka Eleková taky vzpomínala ohledně očkování, že v té době bylo velké očkování právě vojáků, kteří se zúčastnili války a v podstatě neomocnil nikdo, kdo očkován nebyl. Lidi, kteří nebyli očkováni, tak normálně ošetřovali
a byli zdraví. Takže s tím bych ještě měl dotaz právě taky na pana doktora, co si myslí o připravovaném velkém biznesu s očkováním, protože o tom očkování bylo napsáno už poměrně dost literatury a když jsem viděl třeba i diskuze zastánce očkování a odpůrce, tak ten zastánce očkování tahal za výrazně kratší konec, protože i největší argumenty byly takového charakteru. Pouze jste asi podle mého názoru prolhané organizace WHO, která je spolčená s farmakoncerny. A takže to očkování právě v tom vidím jako velké obavy, pokud by nám ho, nedej bože, někdo chtěl vnucovat. Takže budu poslouchat, děkuji. Dobře, prosím. No podívejte se, očkování zachránilo mnoho milionů lidských životů. Jo? Stačí vzpomenout jednu věcičku zvanou pravé neštovice, že jo? Na jejich jaksi definitivním potírání se účastnili v 50. letech čeští lékaři po celém světě. A nemluvě o tuberkulózách, nemluvě o já nevím jakých věcech. To, co se tady stalo s tím očkováním a proč je proti tomu takový, řekněme, odpor, je podle mě, ale já jsem se tím nikdy moc do hloubky nezabýval, podle mě dáno tím, a to má posluchač pravdu, že se toho chopil farmabiznis a že si začal jakýmsi způsobem vymýšlet další a další a dražší a dražší prostě nápady. Ale jo, očkování proti chřipce stačí zmínit, že jo, které v podstatě jako inzerujou a takovým nějakým způsobem skoro nutí každoročně starším lidem, že? Ale na druhé straně my máme v zásadě s tady tou koronou dvě možnosti, jo? My všichni. Jedna je lék, teda když pominu, že sama pomine, jo? Že sama přejde, tak ty možnosti jsou dvě, účinný lék anebo hold účinná látka očkovací. Nebál bych se nějakého nucení. Tohle ještě potrvá a dokonce bych se tentokrát ani nebál nějakých velkých zisků farmakoncernů, protože tentokrát oni už taky sami vědí, že to není sranda. A možná jste si všimli, jak najednou je úplně jedno, jestli máme nebo nemáme ISO formuláře na dýchací přístroje a tyhle ty věci, to najednou prostě všechno jde i bez té obrovské nadnárodní byrokracie. A bude toho ještě víc, že jo, různé státy začaly vyrábět léky, na které neměly ty patenty, že jo, protože prostě léky je třeba vyrábět a trh s léky se zroutil. Takže nebál bych se, že si na tom ty farmakoncerny nějak zvlášť narejžujou. A až bude ta očkovací látka, tak budu rád. Tak já jenom dodám statistiku. Ona sice nudaje, ale má však přesné údaje. Je zajímavé, pane doktore, že v bývalých státech socialistických, včetně někdejšího NDR, je podstatně nižší smrtnost na koronavir, nežli na západních a dalších státech. A oni a spojuje se toho s očkováním proti tuberkulóze. S kalmetizací, ano, s očkováním proti tuberkulóze. Ale tam je třeba si uvědomit, že pakliže se tyhle věci dějou, ať už ta tuberkulóza nebo ty chininové látky, tak je to vedlejší produkt. Jo? Tuberkulóza je něco úplně jiného, to je bakterie. Je to vedlejší produkt, ano. Ale takové věci se, protože pořád mluvíme o přírodě, takové věci se v přírodě stávají. Jo? Že vyrobíte biotop pro nějakého obojživelníka a ono ho obsadí i nějaký vzácný potápník. Jo? To se prostě stává. Takže i v tom světě těch mikrobů a mikromikrobů, protože rozumíte, původce tuberkulózy nebo původce malárie je o několik řádů větší než virus. Ano, jo? Virus ano, je i pro něho malej. No. A přesto se v té přírodě takové věci stávají a jsou to naprosto fantastické, abych tak řekl, cesty dalšího výzkumu. A tak trošku závidím, tak trošku přeju kolegům, kteří pracují v těchto oblastech, tuhletu fantastickou dobu. Jo? Protože lidé trpí, ale samozřejmě virologové a epidemiologové a ti badatelští, tak ti jsou teďkom, co si budeme povídat, jo? Ti jsou teďkom na koni a obrovsky si to užívají. Jinak, v tom dobrém smyslu. Máte pravdu, podívejme se jenom na to, že Viagra původně byla určena na úplně něco jiného, na tlak,
a najednou se zjistilo, že má toto vedlejší účinek, tak se ty látky, které měly regulovat ten krevní tlak, odtamtud odstranili, no a je z toho biznis tak veliký. Přesně tak, takové věci se prostě v přírodě stávají. Že úředníci, všichni úředníci v Bruselu a ve Štrasburku Evropské unie dostávají Viagru zadarmo. To jim platíme. Počkejte, to je dotaz, nebo to říkáte? To je pravda, to je fakt. Jo, to je fakt. Protože to má pozitivní, tak to vysvětlovali, že to má pozitivní vliv na pracovní činnost a úsilí. Tak dostávají Viagru, aby si ji nemuseli kupovat chudáci. Jezus Maria, na to povím asi tolik, že my přece nechceme, aby úředník v Bruselu pracoval vůbec. Že jo? Já bych rád, aby šli na dovolenou a už tam zůstali. Já taky. Já bych byl schopný jim i platit za to, že nebudou nic dělat. Jo? Třeba zne ty královské platy, které mají, ale prostě ať zalezou. Ale na druhé straně je mi jich trošku líto, že oni to jsou většinou mladí lidi, no, jejich problém. No. Je to, já bych platit úředníkům, ty bych vyházel na dlažbu, tak bych radši platil našemu senátu doživotně, aby se sám zrušil. A doživotně všichni senátoři dostávali stejný příjem. Vyšlo by nás to všechny lacinější. To určitě. Tak jdeme na další otázku. Dobrý večer na pana docenta. Vždy ho rád poslouchám. On, akademik s fungujícím sedláckým rozumem, je opravdu fajn. Bohužel, ne všem akademikům ale funguje ten rozum. Co říkáte na výzvu rektora Univerzity Karlovy právě k tomu šílenství rozvolnit opatření? Vždyť nemocnost a úmrtí stejně pak ekonomiku a hospodářství zastaví. Myslel jsem vždy, že neskutečný hlupák se sbírkou titulů před i za jménem byl profesor Zahradník, co rád rozdával bludné kameny a sám vykazoval nedostatky znalosti 5. třídy základní školy. To na to říkáte a díky, Jirka z Pardubic. Takto. Nyní mírně riskuju, že naštvu část svých, řekněme, akademických kolegů a nadřízených, protože oni tak nějak spolu drží basu, ale na druhé straně té druhé části udělám radost, když řeknu to, co teď řeknu. Rektor Zima je, ne, neřeknu do toho rádia. Chtěl jsem říct takové to slovo, co začíná na Č a končí na K, ale neřeknu to. Spíše připomenu, že pan profesor Zima, když ještě nebyl profesorem, ale svazákem, prosím vás pěkně, on vstoupil do komunistické strany Československa jako student, když mu bylo 17 let. To nešlo snad. Jo? A já si to pamatuju, já si to pamatuju z občanské nauky. Nevím, jestli na základní nebo na střední, my jsme měli hroznýho fanatika komunistu, nás to učil, a on nám tam říkal, že to je od 18, ale když je někdo jakoby opravdu zasloužilej a strana ho sezná užitečným a on opravdu v tom SSM pracuje, tak mohou jako privilegium dříve už přijmout prostě soudruha do strany. A já jsem nikoho takového neznal, že jo, na Gimplu ve Frýdku místku jsme nikoho takového neměli, ale a nevěřil jsem moc, že takový kreténi existují, ale ten Zima, který se pak stal rektorem, byl opravdu ve straně od 17 let. To je v lednu 89, dále připomenu, když byl takzvaný Palachův týden, on byl tehdy medikem, to znamená studentem medicíny, tak v Rudém právu, to už byl ve straně, že jo, tak v Rudém právu měl text, Rudé právo mu otisklo text, kde psal, jak jsou ti lidi, no prostě komoušský keci, odsuzující ty rozvraceče a že on jako mladý lékař nechápe ty mladé lidi, jak můžou tady ten rozvracet ten socialismus a prostě demonstrovat tam a tak. Nebo jako budoucí lékař. Fakt 89. V roce 90 ze strany vystoupil, zalezl jak šťůr a samozřejmě věnoval se jaksi odborné kariéře a teď já nevím, on je nefrolog, odborník na činnost ledvin. A má i napublikováno v té oblasti profesorský titul, si pravděpodobně svou jaksi odbornou erudici a publikacemi a podobně zasloužil. A můj pohled na tyhle lidi vždycky byl takový,
že OK, tak jako byl to prostě kariéristicky blbec, ale pochopil, vykašlal se na to a jestli teď dělá tu svoji práci tam někde, ať už v nemocnici, nebo v té fabrice, nebo na univerzitě a prostě když je dobrý, tak bychom mu neměli jaksi předkládat to, že ve 20 letech byl idiot. Jo? Na tom se asi shodneme. Prostě všichni jsme někdy udělali něco. Kdo ne, tak ať první hodí kamenem, že jo, jak se to píše v Biblii. Ale když potom tenhle ten člověk znovu vylezl z díry kolem toho roku 2015 jako největší prostě antizemanovec a vítač migrantů a to mluvím o tom Albertově a podobně, tak mi z něho bylo na blítí, jo? Protože opět se prostě zařadil přesně tam, kde patřil už jako mladý svazák. Jo? Dobrý. To člověk ještě tak jakoby snesl, jo? Prostě takových různých pomatených a v havlistu a eurohujerů jsme tady viděli spoustu. Jenže, a to je třeba si teď připomenout bod po bodu, na konci února, když ten průšvih začínal, tak tady bylo, slyšíme se dobře, tak tady bylo... Ano, slyšíme, já poslouchám pozorně. Mě to nějakou ozvěnu mi toho dělo. Na konci února se objevilo v médiích několik prostě pitomců, kteří to zlehčovali a chřipečkovali. Všichni jsme slyšeli, si pamatujeme tu primářku Adámkovou, mám pocit. Všichni si pamatujeme velký přešlap neurochirurga Pirka. A třetí z těch významných mudrců medicínských byl tenhle ten soudruh Zima. Jo? Takže na konci února bagatelizoval. Pozor. Pak tady bylo velké úsilí zejména mladých vědců, kolem molekulární biologie, mikrobiologie a tak dál, aby stát, nebo aby se v Česku rozjelo masivní testování. O tom jsme vlastně před měsícem mluvili. Ano. Úžasně se to podařilo těm lidem. Dneska testujeme na úrovni těch nejvyspělejších a nejrozumějších zemí. Jo? Jsme prostě dobří v tomhle. Jsme výš než ta Jižní Korea, kterou jsme dávali za příklad, od které jsme se inspirovali. Je to díky obrovskému, nezměrnému úsilí v podstatě dobrovolníků, studentů těch oborů, mladých mediků, laboratoří, které... Prostě moje bývalá, ne studentka, ale spolužačka, která pracovala v jakémsi bramborářském ústavu, ale pracovala s podobnými metodama, prostě zkoumala viry brambor, tak teď je v tom skafandru a jede viry tohoto člověka. Jo? A to nebyt těch lidí, tak jsme úplně v prdeli. Jo? Ale proč o tom mluvím? 14 dnů ti lidi organizovali, prosili, škemrali, zařizovali, telefonovali, chystali. Načež se nám objevil dopis vládě, jak je to strašně důležité a potřebné podpořit, podepsán, mimo jiné, opět tento soudruh Zima. 14 dnů předtím bagatelizoval. Jo? Najednou byl v čele testování, jo? Byť proto neudělal nic, rozumíte mi. A jako takové té práce drobné, toho prostě běhání kolem toho. No a uplynulo pouhých 14 dnů a opět bych chtěl promořovat. Já pro takové lidi jako fakt nemám, já jsem tady strašně dlouho teď vykládal to, co se dalo v podstatě zhrnout tím jedním jadrnějším slovem. No. Ale nemáme tak, po 22. hodině. Ano, přesně. Tak, já bych mohl další SMS-ku. Dobrý večer, tak mě napadá, jestli Evropská unie nemá kvóty i na počet nakažených a obětí a my je opět neplníme. Teď vážně mám dotaz. Co říkáte na to, že naše vláda upřednostňuje americké a čínské výrobce roušek před našimi? Tak vypadá pomoc našim podnikatelům, ptá se Blanka z Liberce. To s těmi podnikateli a výrobci a kšefty s Čínou jsem samozřejmě zaregistroval. Co na to říkám? Já jsem zděšen, jo? Ale dovedu si představit tady, že to není nějaké zásadní totální zlo, že nějaké prostě ublížíme podnikatelům, pomůžeme Číně, ale dovedu si představit, že tady narážíme na premiérovi a nejen premiérovi jaksi osobnostní limity a když tihle je nám jasné o kohodé, jo, Babiš, Minář, Tvrdík a spol. A ocitoval bych kolegu z podnikatelských kruhů, bývalého vědce, který říká, tihle ti bývalí vexláci, ti se prostě nezastaví před ničím a všude potřebují vidět ten svůj vejvar. Jo? Takže bohužel máme v čele státu takovéhle lidi. Znovu upozorňuji, je to lepší, než kdybychom tam měli, co já vím, současného předsedu ODS. Jo? Ale je to jenom o trochu lepší. Takže tak.
Jo. Tak. A vůbec tohle bylo té Blance z Liberce, tohle bylo strašně zajímavé sledovat v tom příběhu, který jsem tady rekapituloval. Když vlastně ten průšvih v té polovině února začal, tak premiér mluvil o nepanice a klidu a tak, což jako bych i pochopil, ale já jsem tam úplně postrádal právě tu výzvu k národu. Takové to podnikatele, nabídněte pomoc, mladí vědci, nabídněte pomoc. Jo, to tam nebylo a to vlastně nikdy nezaznělo. A premiér státník by tohle udělal. Jo? By prostě vyzval ten národ, aby mákl. A on ten národ mákl i bez něho, i bez té výzvy. Jo? Šití roušek, to testování už zmíněné, spousta firm, která vyráběla, vyrábí dezinfekce a tak dál, a tak dál. Ten národ se choval a chová naprosto předpisově. Ale ta osobnost, ta limita té osobnosti těch vládců tam je, že oni jakoby se té spontánní aktivity báli. A přitom jenom ta spontánní aktivita nás může v krizi zachránit. Tak to je fakt. Já tady mám ještě spoustu SMSek, nestačí mi to všechno, máme 21 hodin, vemu poslední SMSku, která o mnoho věcí nebo záležitostí vypovídá. Dobrý den, jestli se chcete pořádně promořit, běžte na hlavní poštu v Brně. Zrušili tam otevírací dobu o víkendech a zbylým překážkám zkrátili otevírací hodiny o polovinu. Kdo to vymyslel? Lidí je tam jako o Vánocích. Zdraví Lucie. A tady jsme u toho, pane doktore. Řekněte mi, jaký tohle má smysl, že namísto, aby prodloužili dobu a rozvolnili ty počty lidí, tak oni je nahňahnají do velmi krátké doby a je logické, že ty lidi tam budou muset přijít a čumět tam namačkaný na sebe. Často starší lidi, kteří si tam chodí pro důchody a podobně. Ano. Opravdu nevím, jo, Brno, ale mám fakt vážné obavy, že nemyslím si, že takhle, kdyby to udělali včera, tak by bylo možné, že to je součást té nové promořovací taktiky, na kterou jim nesmíme skočit. Pokud to dělali celou dobu, tak je v tom možná jenom to, že mají méně lidí, že jsou ženy s dětmi nebo kýho čerta, nevíme, jo, nevíme, nikdo nemůžeme soudit, ale můžeme se podle toho maximálně zařídit a dělat prostě, co jde dělat jinak. Když na tu poštu nemusím, nejdu tam. Když už tam teda musím, tak hold rukavice, dezinfekce a hodně štěstí. Samozřejmě chránit oči a ústa. Hodně štěstí, přesně tak. Takže, vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s panem docentem Konvičkou. Pane docente, díky za váš čas. Já vám přeju, ať se vám ten chov drůbeže a králíku daří. Doufám, že nám natočíte taky. Doufám, že nám taky natočíte. S plánem B, že když že až to skončí, tak toho si tady rozdáme po sousedech. Nesmíte v tom vidět posluchači žádný nějaký útěk z města nebo tak. Spíše jsme to s ženou vzali tak, že máme dcerku, ta nechodí do školy a tohle je přesně ta činnost, aby se zároveň něco naučila do života a pobavila. A prostě, co si budeme povídat, je lepší, když krmí králíky, než aby tady potravovala a lušila na svý práci. Tak a já jenom chtěl říct, že doufám, že natočíte video, jak zabijíte králíka, tak jako to udělal pan profesor Drahoš, když tím chtěl získat národ pro funkci prezidenta. Takové video nenatočím, ale možná nafotím, až si z něho něco dobrého uvaříme, tak někam pošlu fotky výsledných produktů. Tak to pošlete, protože my se chystáme taky udělat si králíka na smetaně. Dobrou chuť. Tak jo, tak já se taky loučím a milí posluchači, tentokrát si s dovolením vemu poslední slovo. Zůstaňte zdraví. Poslední slovo pana docenta Martina Konvičky. Přejeme vám za Svobodné rádio i za naše posluchače jenom všechno dobré, zůstaňte zdraví taky a já se zase za nějaký čas ozvu, ano? A shledanou. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, to byl dnešní povídání s panem docentem Konvičkou. Já tam pustím písničku na závěr zase od Tomáše Ortela Grétu a pak předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia
A zítra vás můžu pozvat od 19 hodin na konkrétní informace z Německa, které nám bude podávat Zdeněk Chytra. Takže vás zvu k poslechu. Ze studia Beta se s vámi loučím a přeji dobrou noc. Pro Gretu jen.